Tak pojďme se vrátit k zápasu v Ostravě. Jak byste ho zhodnotil vy, v čem byly klady a kde jste třeba viděl i zápory, co je potřeba zlepšit do budoucna? Tak pro nás to bylo velice důležité utkání z pohledu toho, že jsme hráli první kolo, hráli jsme ho venku, hráli jsme ho takový velkého rivala. Vždycky ty zápasy mají velký náboj, takže skladli jsme na to velikou důležitost po dvou zápasech s Liverpoolem. Tady z toho pohledu po psychické stránce to mužstvo jsme se snažili připravit na všechny možné varianty. Určitá výhoda pro nás byla to, že jsme měli ty dva zápasy s Liverpoolem za sebou, že herně jsme nepropadli, mužstvo si věřilo a myslím, že to bylo vidět i na projevu v práci s míčem, takovým sebevědomím větším než domácí. A domácí byli asi zaskočení tou naší aktivní hrou, ale my takhle se chceme prezentovat v každém zápase teď v sezóně, protože máme na to typologický hráče, kteří jsou schopni ty pokyny plnit a realizovat. Co bylo horší, tak určitě takové ty výpadky. Když jsme vedli, když jsme měli tu hru pod kontrolou, tak zbytečné ztráty míčů, ale ty nás v podstatě pronásledují už delší dobu, takže tady na ty koncentrovanosti těch hráčů a ještě lepší práci systémový i individuálních výkonů, zlepšovat se a nekazit přihrávky, a hlavně v přechodových fázích, kdy to mužstvo potom má daleko větší šanci vás překonat. Po třech remízách s Příbramí v řadě přišlo v podzimní části Gambrinus ligy vítězství. Co udělat v neděli pro to, aby se Spartě podařilo i po druhé v tomto soutěžním ročníku přehrát Příbram a porazit? Tak Příbram, vzhledem tým výsledkům, která Sparta si dosahuje v minulosti, tak patří asi mezi nejméně oblíbené týmy. Nehraje se Spartě dobře proti nim, my bychom to chtěli samozřejmě teďka změnit a potvrdit vítězství z Ostravy, ale i zlepšenou hrou, protože musíme hrát lépe, musíme hrát agresivněji proti takovým soupeřům, který nemají co ztratit u nás. Vždycky nastoupí s velkým odhodláním, hrajou zodpovědně a nám by se lehkovážnost nemusela vyplatit. Takže poučit se si zápasu před tím, co jsme si odehráli, které byly velice vyrovnané, jestli doma i venku, a v žádném případě soupeře nepodcenit. A myslím, že i ty výsledky, které jsme si udělali, tak nás tomu ani neopravňují, aby jsme vůbec mohli na tohle to myslet a zamýšlet. Takže s maximální koncentrací vstoupit do toho zápasu. Poslední otázka. Z utkání v Ostravě odstoupil Ondřej Kušnír, naopak už do týmu se vrátil Jirka Kladrubský. Kdybyste mohl nějakým způsobem říci, jaký je zdravotní stav týmu a s kým můžete nebo nemůžete počítat pro nedělní utkání? Tak Ondra Kušnír měl svalový problém, tam jsme nechtěli riskovat, tak odešel proto dřív ze hřiště. Nasazení Jirky Kladrubského zase zranil se nám on Hušek opět těsně před zápasem a v den před zápasem na tréninku, takže jsme volili variantu Jirky Kladrubského, který ale ještě není rozehraný, nehrál dva měsíce, neabsolvoval s náma tu herní část přípravy, ale žádný jiný řešení jsme nemohli použít, protože i další hráči byli v té době nemocní. Tak současný stav je takový, že Hušek je ještě nemocný a ten zbytek mužstva by neměl mít nějaké zásadní zdravotní problémy, pokud nenastane třeba teplota nebo nějaká víroza ještě do utkání, takže se připravujeme všichni.